Vážení Maxitipáci, máme před sebou magnet víkendu v Premier League, Manchester United proti Leicesteru. Leicester v úžasné sezóně spěje k titulu a zřejmě už ho ani Manchester nezastaví, stačí mu výhra z posledních tří kol. Já předpokládám, že na Manchesteru nevyhraje, že tam ten titul neoslaví, ale rozhodně se k němu přiblíží a vidím to na remízu 1-1. Co se týče Manchesteru United, tak nastupují už mladí hráči, Rooney odepsaný. Nebude to, spíš se připravují na to, jak budou hrát v příští sezóně a ještě se hledají. Bude to trápení, ale nakonec ten bodík i pro ně bude dobrý, protože bojují pátý flag, aby se dostali do Evropské ligy.